Jste si někdy říkali, jaký by to sakra bylo přežít 7 dní v 99 nocích v lese? Já ještě ne, ale v dnešním videu se to dozvíme. Do 99 nocí v lese přidali nový update. No a možná se říkáte, ty hraješ taky tuhle hru? Jo, podle mých dní nahoře to fakt hraju. No a nejsem v tom úplně špatný. Mám přežitých 276 dní, mám tady klásu Lumberjack, což není zrovna špatná klása. No a my se dneska půjdeme podívat na nový update, který je poměrně zajímavý. Do tohohle updateu totiž přidali speciálního novýho moba, neboli bosse, jmenuje se The Owl, no a je to vlastně taková nepřátelská sova, která se spawnuje ve sněžném biomu, no a měla by fungovat tak, že pokud se nebudeme hejbat, tak by samozřejmě měla být s náma úplně v pohodě, no ale jakmile se začneme hejbat, tak po nás půjde, bude nepřátelská, no a všechno to bude špatný. My si ale samozřejmě nejdřív musíme tady rozšířit oheň, protože bez toho to určitě nepůjde, no a já jsem v téhle minihře poměrně dobrý, myslím si to aspoň teda, jo, protože pár nocí už tady prostě přežitých mám, myslím si, že vím zhruba tak nějak, jak to tady funguje, prozkoumal jsem snad úplně každou strukturu, takže by mě tady nemělo vůbec nic překvapit, nebo teda aspoň doufám. Ok, tamhle to je taky něco novýho, protože to jsem teda absolutně v životě neviděl tady, když o tom tady teď mluvím, tak tady tohle jsem absolutně nikdy v životě neviděl. Co tady máme? Ok, máme tady Bird Watcher, ok, ta hledá pírko, no a to pírko nám právě může padnout z té sovy. Za to teda dostaneme tady nějaký kanistr, který je poměrně dobrý do ohně, má asi 3 nebo 4 plamínky, myslím si, že 3 plamínky, takže to je dost dobrý. Je to samozřejmě lepší než uhlí, no a já ale teď musím teda najít nejdřív sněžný biom, což nevím teda, jestli bude úplně jednoduchý, protože ten sněžný biom vždycky jako najdu tak nějak omylem a v životě jsem ho jako úplně nehledal. Samozřejmě spíra, kámo, to je strašně dobrý. Reálně spíra je asi jako nejlepší prostě zbraň, co se týče jako na blízko. To si reálně fakt myslím a myslím si, že to actually je dost cool. Ok, máme tady rádio. Náboje do revolveru, ty se určitě taky budou hodit. Nejdřív teda jako bych potřeboval revolver, ale v pohodě. Ok, tadyhle je taky docela dobrá struktura. Pokud byste určitě chtěli víc videí z téhle minihry 99 nocí v lese, tak určitě budu moc rád, když tady necháte like a odběr. Basketbal. Tady bylo tenhle míč? Výborně, tady nevím, kámo. Každopádně budu teda moc rád, když tady hodíte like a odběr. Myslím si, že o téhle hře fakt vím docela dost. Good X, ok, ale to už mám, kámo. To už absolutně nepotřebuju, jako. Ok, hele, vezmeme tady tohle z toho borca, tady můžeme jako úplně v pohodě zabít, to by neměl být žádný problém. Otevřeme tady bedničku. No a za chvíli bude noc, ok. Nice, máme bandáž, ta se reálně bude hodit a já jdu k ohni, protože nechci potkat jelena, protože jelen je poměrně zlej, i když jako samozřejmě on jako není zas tak silný. To ta sova reálně by měla být i rychlejší, měla by být i silnější, takže se musím jako dost zvědavý, jak to tady bude fungovat. Ok, jelena už vidím tamhle, už mi kouká na oheň, kámo, nazdar bráško. Co to tam robíš, ale dáme si tady nějaký skrepy, hodíme tady uhlí do ohně, tak výborně. No a reálně mě vlastně i zajímá, jestli přidali něco novýho, jakoby do craftingu, protože to myslím přidávali vždycky, když se takhle jako udělal nový update, tak myslím, že vždycky přidali něco i novýho do craftingu. No a teďkon reálně, já jsem si o tom updateu vůbec nic nezjišťoval, jo, prostě jsem se na to úplně vykašlal, kámo. Přece teďkon jsem byl jako pryč, byl jsem taky na dovolený, no a jo, prostě jsem teďko neměl úplně čas na hraní. Každopádně koupíme mapu, ta je hodně důležitá, ať víme, kolik tady toho máme prozkoumanýho. No a já myslím, že bychom ale měli ještě jako upgrade oheň, kámo, protože reálně vůbec ještě nevím, jestli už tady máme otevřený ten sněžný biom. Jako a to není úplně dobrý. Tak jo, tady tomuhle borcovi tady hodíme bunny food, ukaž, co mi můžeš dát, kucek, hele, ten si velice rád jako vezmu, nice, 15 slotů v našem pitlíku a nádhera, tamhle vidím sněžný biom, to jsme přesně hledali, tím pádem to už máme první věc, jakoby z krku, už nemusíme hledat sněžný biom, no a teďkon už vlastně stačí jenom počkat na noc a měla by se tady ta sova speciální spawnout. Ona má teda ještě větší šanci, že se spawne u nějaký obrovský struktury, myslím nějaká ice struktura to byla. No a tam vlastně má ještě větší šanci na spawnutí. Můžeme tady teoreticky jako ještě klidně takhle vyfajtit prostě jedno dítě, můžeme osvobodit, proč ne? Jo, máme přece jenom trošku času, hele, ještě, než se tady setmí. Reálně ta spíra, to je za mě jako fakt nejlepší zbraň v celé hře, protože, nebo samozřejmě pak jsou tady ještě kunaje, ale ty už jsou jako hodně rare. No a spíra není zas tak rare, jakože spíru prostě jste schopni najít skoro kdekoliv, skoro v každý bedně, no a já si myslím, že ta spíra je reálně dost dobrá, když si jako umíte aspoň trošku něco
dělat, tak zbalíme děcko. To je prostě nejvíc vtipný tady na té hře, kámo. Vy prostě vezmete děcko do pytle a odnesete si ho ke svýmu ohni, jako to je výborný. Ach jo, tuhle hru prostě miluju. Okay, tady ten borec chce i Wolfpet, to já myslím, že jsem ji vzal, ale nebo ne, jo, nice, výborně, vzal jsem to. Vezmeme revolver, do toho máme přece jenom nějaký náboje, takže proč ne? Hodíme to tady takhle všechno upíc, vybalíme tady kida. Vezmeme tohle, hodíme tady tohle, tak výborně, jako je docela bomby, kámo. No a teď už teda fakt jako jenom stačí prostě počkat na tu noc. Můžeme teoreticky ještě vykraftit takovou jednu docela dobrou věc, nevím, kolik to stojí. A kompas, kámo, ok, musíme upgradenout tohle, já nemám dřevo, no way, kámo, no way, že nemám žádný dřevo. Tak výborně, už za chvíli bude noc, takže si myslím, že už na to rovnou můžeme vletět. Vykraftíme tady kompas. Počkat, ne, to jsem nechtěl vykraftit, kámo. Já jsem chtěl vykraftit tohle, já na to neho skrepnu, kámo, tak to je konec, nevadí. Kudy máme ten snížný biom? Já myslím, že to bylo tudy, yes, ok. Ale máme flashlight, když tak na jelena, ale já bych teď teda měl jít správně do toho sněžného biomu. A měl bych někde potkat tu sovu, kámo. Samozřejmě je imunní vůči všem zbraním, což samozřejmě dává jako actually docela smysl. No a já nevím, kámo, jestli mi to takhle jako bude stačit, protože já to tady nemám zas moc úplně jako rozšířený. No to tady reálně jako jenom trošku. A jestli mi to takhle jako bude stačit, no to je otázka, kámo. Teď jsem něco slyšel, kámo. Teď jsem actually něco slyšel. Ok, tady máme ten obchod, tady jako úplně nic moc asi koupit nemůžem. A jako slyšel jsem tady nějaký divný zvuk, to nevím, jestli teda úplně je normálně, nebo jestli to tady jako bylo, nebo jestli už je to ta nová sova, jako fakt jako teď actually vůbec netuším. Já, kámo, myslím, že budem asi muset ještě trošku upgradenout tu mapu, že jako tady prostě jako fakt zatím nevidím. Jako bohužel, no, prostě budem to asi muset trošku updatenout ještě. Ok, kámo, tak teď jsem actually slyšel nějaký jako zvuk, jak kdyby to reálně byla ta sova. Nedělám si srandu, kámo, já ji fakt slyšel, přísahám. Ne, ono se rozednívá. Ok, no tak to je konec. Reálně já přísahám, že jsem teď fakt jako slyšel nějakou jako něco jako sovu prostě. Nedělám si srandu. To musela být sova. To není možný, kámo, že by to nebyla sova. To fakt tak znělo. Ok, no nevadí. Já myslím, že reálně budeme jako fakt muset rozšířit prostě náš campfire, protože jinak to nepůjde asi, no. Bohužel, jako, bávám se, že prostě jinak to nepůjde. Ok, taky dost dobrá věc je vždycky tak na začátku se vykraftit tohle, ať víte, za jak dlouho je prostě noc, protože stojí to jenom 5 skrepů reálně a prostě ušetří vám to jako spoustu myšlenkových pochodů. Prostě je to velice dobrý item za mě. Tak hodíme to tady, máme rozšířený oheň a myslím si, že teď už, kámo, by to ale jako fakt jakože mělo stačit, protože teď už prostě máme rozšířeno a teď už by to mělo být úplně cek. Můžu se tam jít teoreticky podívat. Měla by se teda ale spawnovat jako jenom v noci, ale to neznamená, že to nemůžeme vyzkoušet i přes den, že no, tamhle je ten, kámo, medvěd, to nenávidím tady tyhle ty parchanty. Ty už je reálně zvládli zabít, jako to je fakt otravný. Můžeme tady vzít revolver, tam je další medvěd, kámo. Nemám rád medvědy. Ty moje nenávidím, kámo, tadyhle mamut, no výborně, tak mamuta úplně nepotřebujeme. Můžeme si tady zajít dovnitř. Tadyhle bandáž. Nice, ok. Tady to můžeme krásně rozbít, uvidíme, jestli tady bude ta nová sekírka. Ta vlastně tady ve hře není taky úplně moc dlouhá. Já myslím, že ji přidali možná tak týden zpátky, kámo, jakože to bylo v tom minulém updateu, že přidali. Ok, je tady, nice, máme Ice Axe, výborně. To je stejné jako Good Axe, akorát je rychlejší na led, takže to mělo být dobrý. Tamhle iglu. Ok, iglu jsem tady taky neviděl, kámo. Jakože já tady no, kámo, co ty máš za problém? Tak pojď, kámo, zdechni, výborně. Ten sněžný biom, jsem teda upřímně jako přiznám se, úplně ještě neprozkoumával, jo, jakože to není nic jako, v čem bych byl extrémně dobrý, ale myslím si, dortík, nice, díky, kámo. Myslím si, že vlastně to dneska můžeme napravit, že jako klidně to dneska prozkoumáme, víš co, trošku. Tak pojď, otevřeme bedínku tady krásně. Snowbally, ty jsou dobrý, kámo, ty dávají slow motion, slowness, kámo. Jakoby vlastně je slow motion, no, když se to tak vezme. Ok, já bych teda nerad tady zase naštval tady ty podělaný lišky, kámo, ty jsou docela k ničemu. A výborně, blíží se noc, přesně to jsem právě potřeboval. Takže víte co, hele, já si tady takhle krásně zalezu dovnitř. Nemáme tady teda jako žádný krb, takže já doufám, že se nám tady nic nestane. Nemáme ani žádné jídlo, ale no, mám slowness, takže uvidíme, no, kámo, jestli to dopadne dobře. Hele, mělo by se to teď vlastně dělat tak, že uvidíme nějaký oči, jo, a jakmile prostě uvidím oči, tak bych ji jakoby měl spatřit a správně už bych jakoby ji měl vidět a měl bych ji nějak naštvat a pak jakoby ona nějak odletí, dropne pírko a bude to prostě úplně krásný. Ok, teď jsem reálně něco slyšel,
slyšel, kámo? Nějaký praskání větví úplně jsem teď slyšel. Ok, kámo, to není možné, a tady někde musí být. Oh, je tady, nazdar. Ok, teď, když se nebudu hejbat, tak ji nenaštvu, ale jakmile se budu hejbat, tak bych ji měl naštvat, kámo. Můžeme teoreticky zkusit obě varianty. Co když se vůbec nebudu hejbat? Ok, ona odletěla a dropla mi pírko. Nice, ok, to jsem přesně potřeboval. Výborně, takže teď půjdeme krásně k ohni. A nebo vlastně počkat. Můžu ji naštvat ještě jednou, že by jsem prostě přiletěla znova. No výborně, tak tebe jsem tady nepotřeboval. No, výborně, kámo, ty zdechni. Ok, je tady, tamhle je něco červeného. To bude ona, kámo. Tamhle je něco dalšího červeného, co to je? To je nějaký UFO, kámo, co to je? What? To ani nevím, že jako tady je prostě. What? Co to je? Můžu jít zatím? Tady to padá. Počkej, co to je? No to bouchlo a tam to taky bouchlo, kámo. Ok, reálně tak to vůbec jako nevím, co je. Jestli to víte, tak to napište určitě do komentářů, protože já absolutně netuším. O tom jsem jako vůbec nic nečetl, to jako vůbec netuším, co jako má být prostě. Ok, ale nevadí, máme tady to pírko, který teď můžeme hodit tady tomu borcovi. No a mě teda zajímá, jestli mi prostě jako jenom dropne kanistr. Ok, co když kam, já ti tady jako bych chci dát takhle to pírko. Díky. Ok, máme tady prostě kanistr, to znamená, že ten týpek mi bude takhle dávat za pírka kanistr. Ok, to je jako docela málo, ne? To dávalo docela jako rád si, kámo, získat tu sovu reálně, jakože, no zajímavý teda, no, jako zajímavý update, kámo. No ale tu sovu jsme teda našli, ale mě ještě zajímá, co se stane, když jí prostě naštve. Ok, výborně, tu noc na mě budou útočit, takže to tady musíme ještě v rychlosti vyřídit. Nazdar, kámo, no tak ty si přišel akorát včas, nechceš mi s nima třeba jako pomoct? Já bych se třeba jako vůbec nezlobil. Ok, to je všechno, kámo, to byl jako jenom jeden, dva. A máme tady jam, který nám je reálně úplně k ničemu, takže půjdeme úplně jednoduše zase stejně tam, akorát se teda ještě musím nažrat. Kejdla teda už taky úplně moc nemám, takže já jsem rád, že akorát můžeme vyrazit na naší poslední výpravu v tom videu. No a na tohle jsem upřímně dost zvědavý, protože ta sova by měla být dost agresivní, když se budu hejbat. No a právě od toho jsem tady tu noc, ale ne, medvídka naštvávat nechceme, naštvávat, to ne, kámo, medvídek ne. Ok, máme tady někde tu sovu, kámo, já bych se jakoby nezlobil, mám jít takový hloubš do toho lesa, ježišmarja, co ty tady zas, co ty tady, kámo, co ty tady, zdechni, kámo, máme tady někde tu podělanou sovu, může mi to sakra někdo vysvětlit, ok, on je den. Dneska to bude určitě zajímavý video. Beru klásu Lumberjack a jdeme rovnou do hry. Tak jo, vítejte v nádherném opuštěném lese, kde řádí jelen, no ale my dneska tohle z toho jelena nebudeme vůbec řešit, protože jsem se rozhodl udělat něco, co jsem v téhle hře ještě nedělal. Už jsem tady přežil hromadu nocí a věřím, že jsem prozkoumal i zároveň hromadu struktur. Věřím, že vlastně úplně všechny, možná něco v tom sněžném biomu jsem ještě vynechal, ale jinak mám úplně všechno. No a dneska to bude speciální tím, že dneska budeme dělat zoo a budeme dělat zoo pro zvířata. Na druhém monitoru mám otevřený seznam všech zvířat, který dneska musíme chytit. Musíme chytit samozřejmě králíčka, no a potom ty všechny, který teda půjdou chytit. A samozřejmě týra asi úplně nechytíme, ale vlky, medvědy a všechno ostatní bych dneska velice rád chytil. Takže si myslím, že to bude úplně největší zoo, kterou tady jako kdokoliv udělal, ale věřím tomu, budeme na to potřebovat hromadu dřeva, prostě budeme tady muset udělat hromadu kojí na ty zvířata, ale to vůbec nevadí. Samozřejmě musíme tady vyludit i nějaký struktury, ať se máme když tak čím bránit, kdyby došlo na nejhorší. Ok, tadyhle máme toho týpka z nového updateu, ale ten nás zatím teda úplně zajímat nebude. Tady bývá vlk tady v tomhle tom, takže to úplně nebudeme pokoušet. Metal si taky, kámo, klidně vezmu. No jasně, už je tady vlk. Tak pojď, kámo. Já by mě nezabil jako borec, nevadí, hele, nádhera, zabil jsem ho já. Nevím reálně, k čemu nám dneska bude metal, protože já si myslím, že spíš budeme prostě potřebovat hromadu dřeva. Nice, výborně, máme good sack, kámo, to jsem přesně teďkom potřeboval. Takže úplně krásný začátek, vezmeme tady všechno, co jsme tady nechali, tak dřevíčko vezmeme i tohle, ať máme čím zatápět. No a možná se ptáte, jak to sakra hodlám udělat. Je to úplně jednoduchý. Tady v tomhle craftingu je totiž jedna taková skvělá věc, jmenuje se to logwall. Stojí to teda 12 dřeva, což je strašně moc, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Já doufám, že se nám to nějak povede. Samozřejmě nejdřív musíme upgradenout crafting, takže teď už by to mělo jít. No a teďkom bude potřeba samozřejmě hromada dřeva, protože jo, reálně jedna ta logwall stojí 12
dřeva. No a co je horší, kámo, že vlastně ta logwall, to je jenom 5 dřeva, takže prostě ono nás tady jakoby podělá o dřevo a bohužel, no kámo, co se dá dělat. Generálně pokud už jste nějaký takovýhle video viděli, kdo dělal takhle zoo, tak určitě napište do komentářů, jak moc ta zoo byla vlastně velká, protože já si reálně myslím, že já tu zoo budu mít reálně dost velkou. Budu se snažit tam fakt jako dát úplně všechno, co mi tady přijde pod ruku, tak prostě donesu do naší zoo, no a uvidíme, kámo, protože jsem na to actually hodně zvědavý. Jsem tady rádio, ale proč ne, nevím teda na co vám budu jakoby skrepy. Tak, uděláme tady ještě tohle a určitě bychom možná mohli udělat ještě mapu, ale jako, no tak jo, hele, uděláme i mapu, prostě to tady takhle všechno placenem. Tohle je strašně dobrá věc, protože nám to ukazuje prostě, jak dlouho máte, než se setmí, nebo naopak, než se rozední, a to se reálně myslím, že je dost dobrý. Tenhle ten týpek hledá bunny food, OK, to bychom ještě mohli v rychlosti